Kapitola 8, strana 6, cvičení 4. Přečteme si zadání. Pokračuj v řadě, spočítej a napiš. V jaké řadě mám pokračovat, Matýsku? Aha, v této řadě, kdy stále přičítáš dvojku. Jdeme na to. 0 a 2 rovná se 2. A 2 rovná se 4. A ještě 2 rovná se 6. A ještě dvě, rovná se osm. My zatím počítáme jenom do osmi, ale možná, že je mezi vámi někdo, kdo by dále dokázal pokračovat v řadě a stále přičítal dvojku. 0, 2, 4, 6, 8. Někdo možná řekl 10, jo? Dobrý. Druhá řada. Tady Matýsek říká, abychom pokračovali v řadě. Kdy stále odčítáme dvojku? Takže to bude vlastně ta horní řada odzadu. 8, bez dvou, 6. Bez dvou, 4. Bez dvou, 2. Bez dvou, 0. A to je nejmenší číslo, které známe. Takže pokračujte v řadě a správně doplňte.